Hudba pro ně vždycky byla všechno. A proto jsem se v 15 rozhodla jít zpěch studovat. Superstar byla jedna z největších výzev mého života. Superstar mi změnila život. A dělám, co opravdu miluju. A teď je řada na tobě. Teď je řada na tobě. Přihlás se. Přijď na casting. A buď další superstar. Tohle může být tvoje.